Penzionovaný kriminalista. Mohl bys pro mě něco udělat? Pro tebe všecko. Má podezření. Ty si vážně myslíš, že se to na nás nikdy neprovalí? V milostném trojúhelníku. To mám snad běhat po lidech a vyptávat se, kde a s kým můj muž spí. Se nešťastné náhody nestávají. Nezastavuj. Svědectví mrtvých očí. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.